cílem této školy uctívání je vytvářet prostor pro lidi, kteří se chtějí vzdělávat v oblasti uctívání, prorockého uctívání, kdy se soustředí na Pána, na jeho přítomnost a vzniká nová píseň, vytváří novou chválu Hospodinu, tak je to vlastně prostor, ve kterém zhromažďujeme lidi, vytváříme bezpečné místo pro ty lidi, kde můžou Pána oslavovat a poznávat sami sebe. Učíme se o tom, čím je uvěřenie. Czego się nauczymy? Nauczymy się, jak odbierać głos Ducha Świętego. Nauczymy się o tym, jak śpiewać pieśni, żeby dochodziło do uzdrowienia ludzi. Nauczymy się, jak śpiewać, żeby przychodziło prorocze słowo, które powoduje, że się zmienia nasze życie i życie naszego narodu. Jedną mi było rzeczono, żeby sam měla malovat. A někteří lidi si svoje sny nebo věci, co jim řekne Bůh, píší. Já psát moc neumím, takže já si je maluju. Pro mě, když vidím ten obrázek, tak si vzpomenu hnedka, co mi Bůh chtěl říct. Myslím, že spousta lidí se na to radši podívá, než by si četl nějaký dlouhý odstavec. Takže jenom kouknou a hned vidí a ví, co jim Bůh tím chce říct. Škola uctívání je o vstupování do uctívání našeho Stvořitele. Nemáme ambici za pár víkendů naučit lidi na hudební nástroj, ale máme ambici toho uvolňovat lidi do různých způsobů chvál a uctívání. A skutečně z toho máme radost, že to se daří. Na seminářích se učíme, jak vstupovat do takzvané nové písně a snažíme se i tvořit nějaký kompozice, nějaký nový písně, nový způsoby uctívání. To uvolnění chvále od uctívání není jen co se týče zpěvu a hraní, ale i ostatní způsoby uctívání, protože věříme, že je dobrý, když ty způsoby uctívání spolupracují, jako například tanec, malování. Thank you.